Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je opět po nějakém čase bezpečnostní expert pan Jan Skalický. Pane Skalický, já vás tady u nás zase na rádiu, Svobodném rádiu ve Studiu Beta vítám. Přeji dobrý večer. Dobrý večer vám i posluchačům. My jsme se posledně bavili o tom, že čekáme na výnos toho soudního dvoru, kam jsme se obrátili o té zbraňové směrnici. Všichni jsme očekávali, a to se také naplnilo, že to ten soudní dvůr zamítne. Tak co ho k tomu vedlo, k tomu zamítnutí, to je asi pochopitelné, je poplatní Evropské komisi. A co to tedy pro nás, pro obyvatele České republiky bude znamenat v otázce tedy toho držení zbraní a získávání zbraní? No, to zamítnutí bylo víceméně skutečně jasné. Já se domnívám, že ten takzvaný rozsudek byl napsán stejně, jako se psaly rozsudky v 50. letech, prakticky současně s tím naším podáním té naší žaloby. Ano. A víceméně je to taková reminiscence na ta 50. léta nebo na ta léta válečná, kdy soudil pan doktor Freisler v Německu. Tam jde o to, že ten rozsudek víceméně popřel právo. On se to nedá ani nazvat jako moc rozsudek, protože součástí té naše žaloba byla víceméně postavena na čtyřech bodech, ale ten úplně nejzákladnější byl o tom, že článek 84 té smlouvy o fungování Evropské unie je o tom, že nelze nařizovat členským státům nic v oblasti bezpečnosti, že tato problematika je výlučně v gesci členských států a to si musí řešit sami. A víceméně ten soudní dvůr v tom 40-stránkovém blábolu, který vydal, tak samozřejmě tam většina to je vata, většina je to kontrol C, kontrol V, co někde opsali, anebo co tam opisují ze směrnice a z různých nesmyslů. Ale nejzajímavější je na tom věta, kterou si dovolím ocitovat. Z ustálené judikatury mimo to vyplývá, že pokud akt založený na článku 114 v smlouvy o fungování Evropské unie již odstradil všechny překážky obchodu v oblasti, kterou harmonizuje, nemůže být unijní normotvůrce zbaven možnosti přizpůsobit tento akt jakékoliv změně okolností a jakémukoliv vývoji znalostí s ohledem na úkol, který mu náleží, a dbát na ochranu obecných zájmů uznaných ve smlouvě. To znamená, touto větou, která je velice květnatá a prakticky neznalému nic neříká, tak ten takzvaný Evropský soudní dvůr říká, my na nějaký právo kašleme, my si budeme dělat, co chceme a vy budete poslouchat a držet hubu. To je obsah této věty. To znamená, víceméně, oni skutečně jim asi nezbylo nic jiného, než prostě se vypořádat s tím, že podle toho článku 84 oni nemohou zasahovat našich bezpečnostních záležitostí a tady nám říkají touto větou a samozřejmě tím konečným rozsudkem, my na to kašleme, my si to uděláme, jak chceme my, vy budete držet hubu a šoupat nohama. To je samozřejmě trošičku posun. Ta společnost je bohužel více debilizovaná, než byla jak za války, nebo v těch 50. letech, nebo v tom Sovětském svazu v těch 30. letech, kdy ty v uvozovkách právní velikáni, Freisler, Višinský nebo Urválek, tak ty vedly procesy tak, aby víceméně nějakým způsobem ty lidi uchlácholili, aby víceméně naplnili to očekávání spravedlnosti u toho obecenstva, které bylo toho účastného, nebo pro které byly ty komedie nějakým způsobem organizovány. To znamená prostě ta hra třeba s paní doktorkou Hrákovou, nebo ta hra, kterou vedl Urválek s tou skupinou kolem Slánského. Tak to bylo o tom, že se vykonstruoval proces, anebo skutečně ty lidi ty věci spáchali, ale samozřejmě ty věci nebyly zločiny, ale byla to třeba pozitivní věc, co tady páchala paní doktorka Horáková. A označilo se to samozřejmě nějakým způsobem za trestnou činnost. Sehrála se komedie s doznáním, s lítostí, s tím, že si ty lidi třeba sami navrhovali trest smrti, ty komunisti, kteří byli souzeni a tak dále. A to znamená, že to diváctvo
víceméně, jak je víceméně vychováno od těch doby pohádek, kdy prostě to dobro vítězí nad zlem, tak bylo chlácholeno tím způsobem, že prostě tady bylo něco špatného a teďka ten soudce to napravuje, nebo ten prokurátor, a něco se napravuje. A ta pohádka měla nějakou hlavu a patu. I když to byl samozřejmě justiční zločin. Tady ne, tady jsme o level vejš. Tady jde o to, že tady už nám říkají, my na právo kašleme, nás právo nezajímá, my si to budeme dělat, jak chceme. To samozřejmě si ani ten Urválek, ani ten Višinský, ani ten Freisler nemohli dovolit, protože samozřejmě by nezískali ty politické body pro ty své vůdce a vládce, kterým sloužili. Tato skvadra, která slouží víceméně, je už prostě i tím politickým vyjádřením je prostě nad těmito zločinci. Víte, to, co říkáte, tak to je opravdu tragédie, protože my jsme se dostali do společenství Evropské unie, které je, aspoň tak, jak to vidím já, mnohem horší, než byly zmiňované režimy, jak jste zmiňoval ty soudce, ale mnohem horší totalita, než jaká tady vládla v minulém režimu u nás pod diktátem Moskvy. Protože Moskva aspoň nám takhle viditelně do našeho práva nezasahovala. Ale zeptám se jinak, pane Skalický, co nám brání, abychom, pokud bychom měli tady vládu, která by myslela opravdu na lidi, který bychom řekli, my to zkrátka nebudeme akceptovat. Vyhlásej nám válku. Oni nám ne, budou šahat na náš majetek. Podívejte se, my máme problém díky jednomu podvodu, který se tady udál v dávných letech. Máme problém s jistým Šťávou, který si nárokuje majetek České republiky v nejrůznějších státech a obtěžuje a nějakým způsobem komplikuje život a přitom je to soukromá osoba. Samozřejmě, že to na začátku byl podvod, na začátku víceméně byl podpis ministra, tuším, že to byl pan Bojar, ano, který nějakým způsobem podepsal něco, co podepsat neměl, dosud na to nenesl trestní odpovědnost, asi už ji neponese, protože skutek už bude nejspíš promlčen, i kdyby se tam dokázala ta korupce, i kdyby se tam dokázal úmysl nebo nějaké zločinné spolčení, tak už bohužel i vražda je po 20 letech promlčená, ale nicméně ten stát stále je pronásledován a stále nějakým způsobem trpí v tímto střetem s jednotlivcem nebo s nějakou skupinou, kterou já podle mého názoru zločineckou skupinou. A teď si představte, že víceméně tato skupina toho globálního organizovaného zločinu, kterou jejíž jaksi výkonnými orgány jsou struktury Evropské unie, se zaměří na český majetek. To znamená, to pod hlavičkou jakéhosi vymáhání v uvozovkách práva začne rabování České republiky a to samozřejmě pravděpodobně žádná vláda neustojí. My skutečně máme jedinou šanci a to je v řádných volbách dosáhnout takového politického zastoupení, které se pokusí nás z tohoto marastu vyvést, tak jako to udělal britský volič. Ale jiný řešení nevidím, protože skutečně my jsme, tady čteme jasně v rozsudku, my si budeme dělat, co chceme, my si s váma budeme dělat, co chceme, nás žádná Lisabonská smlouva vůbec nezajímá, pro nás není závazná, to znamená, my jsme vazali otroky a ve chvíli, dokud tam budeme, tak samozřejmě ten přístup jaksi moci pána vůči vazalovi vůči nám bude uplatňován, to znamená, my musíme pryč. Ale musíme pryč co nejrychleji, to je celkem jasné. Vy jste teď zmínil kauzu Diag Human, samozřejmě, pana Šťávu. Je to mimo jiné taková perlička, on nesmí do Německa, protože tam je na něj vydaný zatykač na pana Šťávu právě pro podvody podobného ražení, protože on ničím neobchodoval, jenom chtěl dostat stát právě do té pozice, aby ho mohl ždímat o peníze. Ale to je jiná kapitola. Zeptám se vás, pane Skalický, jinak. Máte pravdu, musíme čekat na ty volby, bohužel, jestli se nám podaří tam dosadit ty lidi, kteří nás budou se snažit dostat pryč. Ale podívejme se například Velké Británie. Velká Británie téměř před 3 lety, 2 a 3/4 roky,
roku nebo dvěma a půl lety, si v referendu odsouhlasili vystoupení. Jenomže okamžitě rezignoval premiér Cameron, že u toho nechtěl být. A kdo byl dosazen? Byla tam dosazena Theresa Mayová, která hlasovala pro zůstání v Evropské unii a celou tu dobu, co byla na křesle ministerské předsedkyně, tak dělala všechno proto, aby se zabránilo tomu odejítí z Evropské unie Velké Británii. Jakým, a to Velká Británie, ta, řekl bych, že tam nemá v těch politických kruzích zase až tolik gaunerů, jako máme my. Myslíte si, že opravdu by bylo možné se z tohoto, řekl bych, diktátorského svazku vymanit? No, bude to každopádně velmi těžké, ale je vidět na příkladu té Velké Británie, že to jde. Já samozřejmě si dovolím trošičku nesouhlasit s tom, že v politických strukturách Velké Británie je nedostatek gaunerů. Já si myslím, že akorát to, že k ní máme daleko geograficky, tak je nevidíme. Jo, protože asi tak. Je to, oni samozřejmě, když budete v té Británii žít, tak se dozvíte strašnou spoustu věcí na strašnou spoustu lidí a možná bychom se divili, jak dobře se nám ještě daří proti ním. Ale takže problém je skutečně to, že Evropská unie samozřejmě není nic svrchovaného. Říkám, myslet si, že Juncker, který bez tří promile nefunguje a v projevu právě k tomu zmíněnému referendu reportoval to, že komunikuje s představiteli mimozemských civilizací, tak, že skutečně ničemu vládne. Ne, Evropská unie, bo struktury Evropské unie jsou nástrojem globálního organizovaného zločinu, který skutečně vládne. Nic jiného to není a pochopitelně ve chvíli, kdy někdo z tohoto systému bude chtít vystoupit, tak se mu budou klást nejrůznější překážky, bude to vydírání politiků, bude to korupce. Konec konců já si myslím, že ta takzvaná generální advokátka Eleanor Sharpstonová, to je dáma, která podle fotografie končí nebo již skončila tu svoji profesionální kariéru, takže pochopitelně to svoje právnické vzdělání v pozici generální advokátky pravděpodobně výhodně prodává, protože samozřejmě po ty bláboli se nikdo, kdo chce dělat právo vážně a kdo chce být jako právník vážně brán, nemůže podepsat, ale tato prostě paní, která už asi ukončila to svoje právnické působení jako profesionálního právníka, tak se po tohle so klidně podepíše a zrovna taková situace by byla i tady, to znamená, budou se hledat lidi, na které se bude něco vědět, které bude moct přitlačit ke zdi, anebo kteří za peníze prostě zájem té České republiky prodají. Ta situace samozřejmě nebude jednoduchá, ale na druhou stranu máme určitou naději v V4, to znamená zejména v Polsku a Maďarsku. To Slovensko bohužel si volbou té princezny královny ze skládky příliš nepomohlo. Uvidíme, jak tam dopadnou parlamentní volby. A samozřejmě otázka, jak dopadne otázka Velká Británie, jestli skutečně se panu premiérovi podaří vyvést Velkou Británii z tohoto molochu a jak se bude vyvíjet situace v dalších zemích. Ona ta situace okolo nás, ať už je to Francie nebo Německo, není dobrá a ten tlak, který je na nás vyvíjen, je víceméně o tom, že začínáme tvořit příliš velký kontrast mezi třeba Německem a námi v oblasti bezpečnosti. Němci začínají být poměrně velice rozezleni na svoji vládu proto, že když přijedou sem, tak je tady bezpečno a u nich ne. To znamená, a samozřejmě to řešení, to německé řešení tohoto problému není, že bude bezpečno i v Německu, ale je potřeba zajistit, aby bylo nebezpečno tady. Jo, a z toho třeba máme i to druhé stanovisko stejné dámy v uvozovkách, Sharpstonové, která krom toho, že samozřejmě napsala stanovisko k zbraňové směrnici, tak napsala stanovisko k tomu, že Česká republika společně teda s Polskem a Maďarskem odmítnutím těch vetřeleckých kvót nesplnili povinnost v rámci Evropské unie. To znamená, opět je to tohoto takzvaného soudního dvora a opět z toho bude nějakým způsobem generována
generována nějaká buzerace a nějaké okrádání České republiky, s tím, že jsme víceméně odmítli ten osidlovací jaksi akt, který nám říše prostě nadělila, abychom tady nějakým způsobem měnili naši demografickou strukturu. To znamená, je to skutečně soutěž, kde se to, jako jestli skutečně se podaří nás dříve zlomit, anebo jestli se jim to někde rozpadne, ale samozřejmě představa, že se jim to rozpadne jenom na nás, je, jak si to by bylo přecenění našich možností. Samozřejmě, ono se nejedná jenom o nás, ale podívejme se například, co provedli s Itálií, kde našlápnuto měli Italové k podobnému směřování, jako měli Britové po tom referendu, tedy k tomu referendu o vystoupení za působení Matteo Salviniho ve vládě, on byl ministr vnitra. No tak se udělalo co? Udělal se puč, Matteo Salvini se odstavil. To dobré, co v rámci té migrace, to znamená změny civilizace a zničení evropské civilizace, které chtěl zabránit, tak teď po jeho odstavení se otevřely italské přístavy do Kořán a přibývá tam každý den neskutečné množství těch migrantů. Takže jakým způsobem to udělá? A já jsem ještě čekal, zeptám se vás, pane Skalický, když jste se dozvěděl o tom, že Matteo Salvini má ohromnou popularitu, preference hovořily přes 40% a byl takhle pučem odstraněn, nečekal jste, že se tam budou Italové bránit poněkud razantněji než nějakými bezzubými demonstracemi? Asi ne, protože víceméně Italové jsou poměrně kulturní národ. Já si myslím, že párkrát v životě jsem tam už taky byl. A nemyslím si, že jsou jaksi nějaký zuřivci. Není to přece, Italové nejsou úplně tak Balkán. Ale další věc, jestliže máte ct krev, tak ta krev teče většinou, pakliže to někdo zaplatí. A tady to neměl kdo zaplatit. To znamená, tady ty vrahy, ty nájemné střelce nebo něco podobného, jako jsme viděli třeba na Ukrajině, slušný člověk to nedělá, slušný člověk to nezaplatí a slušný člověk byl ten, který podporoval Salviniho. To znamená, tam skutečně čekáme na volby a čekáme víceméně, jak se té mafii vrátí nebo nevrátí ten puč proti panu místopředsedovi vlády Salvinimu. A zda náhodou z toho nevíde pan Salvini posílen, jako třeba pan premiér ve Velké Británii, kde tady byly také snahy nějakým způsobem ho oslabovat, okopávat, že tady naši ty blábolové halíci a podobní, ty samozřejmě produkovali nejrůznější kupky hnoje, ale dopadlo to tam víceméně ve prospěch Britů. To znamená, otázka je samozřejmě, jak se k tomu postaví italský volič a jakou zase, jak zareaguje ta globální mafie, jak zareaguje třeba na výsledky italských voleb, jestli bude volit stejnou cestu, to znamená, jestli mu bude vydírat a korumpovat lidi kolem něj, což se stalo teďka, když víceméně byl vytvořen ten puš, tak to bylo zase o korupci a vydírání. Ano. A jestli se to povede nebo nepovede, to znamená, částečně to má v ruce i ten Salvini, koho postaví do voleb, jak prostě ta skvadra, kterou vystaví, bude pevná. Uvidíme, ale samozřejmě Itálie je velká naděje, protože pochopitelně to má všechno z první ruky, ale zase si musíme uvědomit další věc. Itálie je jedna z nejzadluženějších zemí na světě a není problém tu Itálii hospodářsky zastavit během jednoho měsíce. To znamená, tam ve chvíli, kdy bude zájem na tom tu Itálii poškodit, tak ta globální mafie si právě přes to zadlužení obrovské té země tu cestu najde. Já jsem to nemyslel tím, že by si udělali nějaký Majdan. Já jsem si myslel klasická lidová revoluce, jaká byla za Garibaldiho třeba. Tam to vyšlo taky ze spoda. Ano, ale to už se střílelo. A to já si myslím, že Italové teďka do tohohle to nepůjdou. Víte, já teď vycházím z myšlenek pana Petra Hampla, který říkal, že pokud se bude chtít nějaký zárod tomuto postavit, takže bez krve to nepůjde, bez té revoluce to nepůjde. Právě proto, co říkáte, že ta globální zločinecká mafie,
si to zkrátka nechce, nebude chtít nechat vyrvat z ruky. Ale ty národy si musí uvědomit, včetně našeho českého, že pokud k tomu nedojde k té revoluci, tak nemá šanci a bude zničen. Protože zeptám se vás, neobáváte se, pane Skalický, dvou otázek, tedy dvou, řekl bych, takových možných scénářů. Za prvé, k nám do České republiky proudí migranti, ne že neproudí, je jich tady plno, vidíme je, ale není to tak masivní jako na tom západě. Já se domnívám, že nedostali příkaz. Oni tíhleti migranti, to vidíme na těch videích, mají telefony, ty smartfony, a nebo iPody, a oni dělají nebo cestují podle instrukcí, podle vedení, podle nařízení. Zatím zřejmě nedostali nařízení masivně obsadit Československo. Mám zároveň, říkám Československo s pomlčkou, jak Česko, tak i Slovensko. Neobáváte se, že takovýto příkaz mohou dostat? Takhle, já se domnívám, že nepůjde o příkaz tak, jak to myslíte, nebo jak to lidi chápou. Tady ty lidi mají IQ většinou pod 80, to znamená, a víceméně jsou poměrně dost neříditelní, to znamená, nedokážu si představit, že na ten jejich smartphone dostanou pokyn, aby někam jeli, a oni prostě to vykonají. Tak to asi fungovat nemůže a ani nebude. Ale dokážu si představit jinou věc. Já si dokážu představit to, o čem se v Evropské unii, to znamená v tom nástroji toho, té globální mafie, hovoří velice dlouho, je jednotná evropská sociální dávka. A to je ten příkaz, to je ten pokyn, to znamená víceméně, jestliže někdo prosadí jednotnou evropskou sociální dávku, tak pochopitelně oni během, já nevím, historicky krátké doby, v řádu několika měsíců zjistí, že za tu jednotnou evropskou sociální dávku se u nás koupí víc než v Německu nebo ve Francii, že za to je teda větší povýražení a tím pádem se automaticky přesunou, protože pochopitelně to pro ně bude výhodné. Ale nemyslím si, že by ti jedinci, samozřejmě, že ta infiltrace Evropy je řízený proces, ale je řízený proces pouze do určitého levelu. To znamená organizování pašování, víceméně přepravy těch vetřelců, infiltrace těch vetřelců na různá území, paralýza bezpečnostních složek těch napadených zemí, to znamená, aby se nedokázali postavit těm vetřelcům, aby nepoužili zbraně proti těm útokům vetřelců, proti masivnímu překonávání hranic. To ano, tady to samozřejmě v tomto režimu to řízené je, ale že by každý ten jednotlivec dostával nějaké pokyny, které by poslouchal, to si nedokáže, to není to voják a rozhodně nemají vojenskou kázeň. Konec konců, kdyby měli mít vojenskou kázeň, tak by to fungovalo jinak, protože pochopitelně, ať už z hlediska těch ataků proti evropskému obyvatelstvu nebo z hlediska teroristických útoků, kdyby tito jedinci byli vojensky organizováni, tak bychom na tom byli daleko hůř, než jsme teď. Německá policie vydala už před časem prohlášení, že jsou neidentifikovatelné osoby, džihadisté toho nejhoršího razení, v řádu tisíců, kteří se infiltrovali do té migrační vlny a nacházejí se na území Německa. Já si teď netroufnu říct, kolik tisících tady tam bylo označeno takto. A sami Němci přiznávají, že jsou v podstatě, že se ztratili, že o nich nemají informace, kde se nacházejí. Postupně vycházelo zase, i při tom mainstreamu se občas objeví informace, která je relevantní, že tu a tam německá policie udělala razy v mešitě a tam našli spoustu zbraní. Tu a tam se objeví zpráva, že přece jenom zadržela v Itálii pohraniční stráž, teda ta námořní, několik, dvě, tři lodě, které
ač byly deklarovány náklady úplně jiný, jedno bylo třeba obnošené vojenské šatstvo, tak byly plné zbraní. A já se ptám, pane Skalický, tyhle ty zprávy vycházejí postupně i z evropského a i českého mainstreamu. Takovéto perličky. Nechystají oni něco, proč by ty zbraně měli? Na jedné straně Evropa i tím zákonem, nebo tou směrnicí a i tím soudním usnesením z toho soudu evropského se snaží odzbrojit evropské obyvatelstvo, aby se nemohlo mít čím bránit. A na druhé straně se ty muslimové strašně rozčilujou, když nějaká policie nějakého státu vtrhne do jejich mešity, kde jsou sklady zbraní. Nemyslíte si, že něco podobného, jako se stalo v té Sýrii a v okolí vzniku Islámského státu, že by nám tady v Evropě nemohlo hrozit, že by se tady udělal Islámský stát číslo 2 z těchto migrantů? Z těch... No, Islámský stát asi na to síly zatím nebudou, ale síly budou na občanskou válku a na krveprolití. Tak, ano. A samozřejmě ten nástroj toho globálního vládnutí, to znamená ty struktury Evropské unie, se snaží, aby to krveprolití bylo co nejhorší. To znamená, ve chvíli, kdy odzbrojuje civilní obyvatelstvo a toleruje ozbrojování zločinců a vrahů a teroristů, tak pochopitelně garantuje to, že jestliže dojde ke střetu, tak ten střet bude nesmírně krvavý. To, že to je úmyslný čin od těch struktur Evropské unie, o tom nemám pochybnosti, protože už jsem to říkal minule, od roku 2007 měla Evropská komise vydat nařízený, které by se týkalo dovoleného výrobního provedení těch expanzních zbraní, to znamená poplašňáků, které samozřejmě do Evropy chodí a které občas také neodpovídají těm našim představám, jak by to dovolené výrobní provedení mělo vypadat. A pochopitelně od toho roku 2007 se nic nestalo do dneška. To znamená, že jestli oni dokázali vydat novelu směrnice v historicky velmi krátkém čase na základě vylhaných důvodů o jakémsi nebezpečí, přičemž o legálně držené při teroristických činech nešlo, ale mají 12-leté zpoždění ve vydání nařízení, jak má vypadat expanzní zbraň. To znamená, je to jednoznačný úmysl, lumpové, ozbrojte se, ať na ty Evropany můžete. Je to programově prostě vytváření co nejkrvavějšího budoucího střetu a pochopitelně já to mohu dokumentovat na historickým víceméně vývoji. My jsme na přelomu 90. let a nového tisíciletí se velmi obávali invaze obyvatelstva nebo přesunu obyvatelstva ze zemí bývalého Sovětského svazu, kde jelcinovské Rusko bylo v bankrotu, ostatní postsovětské země byly na tom ještě hůř a víceméně služby všech zemí Evropy se zabývaly tím, že se tato masa obyvatelstva počtu 20, 30, 40 milionů dá na pochod na západ a samozřejmě, že sociální aspekty, byť většinou by šlo o kompatibilnější civilizaci, než je ta muslimská, džihadistická, tak samozřejmě byly tady velmi oprávněné obavy, že to obyvatelstvo, které se dá na pochod a bude hledat nějakou obživu a bude hledat prostě nový domov, tak bude doprovázet ten ruskojazyčný nebo ukrajinskojazyčný organizovaný zločin, který víceméně z té Evropy udělá bojiště. A to se řešilo na mnoha poradách a na mnoha úrovních tato situace. A samozřejmě ve chvíli, kdy ti vetřelci sem přichází nikoliv teda z toho postsovětského území, ale z arabského a afrického světa, tak pochopitelně to pravidlo je stejné. To znamená, že ti, kteří hledají nějakým způsobem novou sociální možnost, nějaké sociální dávky a nějaký možnost nějakým způsobem se někde přisát, tak pochopitelně jsou doprovázeni
i tím organizovaným zločinem, který je samozřejmě v těchto případech toho islámského světa doprovázen ještě těmi islamisty a džihadisty a víceméně těmi bojovníky za Aláha. To znamená, můžeme se bavit a můžeme vést odborné diskuze, jestli kriminálně závodových a terorizujících osob je 1% nebo 1 promile, ale to, že přicházejí a že jsou v tom balíku, který se sem nějakým způsobem dostává, v daném případě ilegálně, tak to, že tam jsou, je naprosto jisté. To je pochopitelné a je to otázka jenom času, kdy nějakým způsobem zapůsobí, kdy se v těch zemích, které napadly, zkomunikují, kdy tam vytvoří nějaké struktury, kde, jak říkáte, se dostanou k těm zbraním, které ať už nedbalostí té Evropské komise úmyslnou nebo tím pašováním a tak dále, ozbrojí a kde samozřejmě něco se stane. To znamená, bude to nějaký útok na kostel, bude to útok na synagogu, protože samozřejmě v první linii tohoto jsou Židé, bude to útok na nějakou školu nebo něco podobného. To znamená, musíme být připraveni a musíme nějakým způsobem počítat s tím, že když Evropa toto připustila, tak se to stane. Vrátíme se k tomu výnosu toho soudního dvora. Pane Skalický, co to teď tedy bude pro obyvatele České Kotliny nebo České republiky, kteří mají zbraně a budou chtít mít zbraně, budou si chtít dělat zbrojáky, co to bude znamenat, jaké změny to přinese? No, pro víceméně udělání si zbrojního průkazu, složení zkoušek odborné způsobilosti, prokázání bezúhonnosti, spolehlivosti, to neznamená nic, to znamená, zbrojní průkaz bude fungovat tak, jak funguje dodnes. Je v parlamentu implementační tisk, který tam leží rok a půl, čekalo se právě na toto rozhodnutí, ale víceméně to čekání bylo formální, protože všichni, kdo se kolem toho motají, tak vědí, jak to dopadlo, nebo věděli dopředu, jak to dopadne. Tak ten implementační tisk víceméně dělá to minimum, co nám jaksi ta říše nařídila, to znamená vytváří novou kategorii zbraní, které jsou zakázané, to znamená, jedná se především, je to útok na dlouhé samonabíjecí zbraně, takže budou nově zakázané ty, které byly postaveny nebo které vznikly úpravou zbraní samočinných. Budou zakázány takzvané nadlimitní zásobníky pro krátké zbraně na 20 ran, pro dlouhé zbraně na 10 ran a budou zakázány některé zbraně, které sklopením pažby lze víceméně zkrátit pod 600 mm a aby zůstaly přitom funkční. Takže jakoby jsou to dlouhé samonabíjecí zbraně, které lze jakoby snadněji skovat třeba pod kabátem nebo něco podobného. Tyto zbraně, kdo je má, tak bude požívat výhody takzvaného grandfatheringu, to znamená, bude moci je mít nadále. Nicméně, když bude chtít někdo tuto zbraň nově získat, tak samozřejmě nebudou mu stačit důvody, které zatím uvádí pro získání povolení na zbraň kategorie B, což je třeba ochrana života, zdraví a majetku, ale bude muset právě splnit ty důvody, které stanoví ta novela směrnice, co by bylo třeba střežení mimořádně cenných zásilek, střežení kritické infrastruktury, to znamená, by musel vykonávat nějakou činnost, anebo je to sportovní činnost, kde tyto zbraně jsou součástí plnění těch střeleckých disciplín, ale samozřejmě musí být organizován v nějakém střeleckém klubu, bude muset o tom mít potvrzení, bude tu činnost muset dělat 12 měsíců, přesně tak, jak to říká ta evropská směrnice. To znamená, říkám, naše ministerstvo vnitra nešlo nad, jako přestože má podle evropského práva možnost zakazovat cokoliv, tak naše ministerstvo vnitra nešlo v tom návrhu nad ty minimální požadavky Evropské unie. Nicméně samozřejmě ty minimální požadavky Evropské unie musely být splněny. To znamená, budou se muset uvádět jiné důvody a ty bude obtížnější prokazovat nějakým způsobem pro získání těchto zbraní. Další negativum, které samozřejmě přichází, je zavedení kategorie zbraní C1, a to jsou ty zejména ty známé zbraně znehodnocené, které byly znehodnoceny podle toho nového evropského nařízení, tak krom toho, že jsou naprosto neskutečně drahé,
protože je potřeba na to zpracovat posudky a podobné věci, je tam spousta nesmyslů, tak tyto zbraně bude potřeba na policii evidovat, ale nebude nutné na ně skládat zkoušky a mít zbrojní průkaz. To je asi tak to hlavní, co se týká té implementace, co se našich obyčanů dotkne. Potom samozřejmě ještě jako doprovodný návrh poslanci připravili takzvaný nastavový zákon, a to je ten široce diskutovaný zákon, který mimo jiné zakazuje paramilitární skupiny. Někdo, jako nějaký novináři si to přeložili slovem domobrana, ale samozřejmě to není zase tak úplně dobře. A potom v té další části tohoto zákona stavového, který byl poslaneckou iniciativou načten, je to tisk 669, kdyby to někdo chtěl na parlamentních stránkách zkontrolovat, tak je tam víceméně vytvořena jakási krabička prázdná, kterou bude budoucnu potřeba naplnit. To znamená, tento zákon umožňuje vládě, aby nařízením zřídila strukturu, organizaci střelecké přípravy obyvatelstva dobrovolnou, samozřejmě nikdo do toho povinně nebude nucen, jako stanovené zálohy státu pro mimořádné situace. To znamená, je to, o čem se tady dlouho hovoří, že policie, armáda jsou profesionální, fungují v běžném režimu, ale ve chvíli, kdyby byla nějaká krizová situace, nějaká přírodní katastrofa nebo něco podobného, tak samozřejmě těch záloh není mnoho, tak tady se bude, tento zákon nevytváří žádnou záložní odzbrojenou složku, ale pouze vytváří strukturu střelecké přípravy pro budoucí možné využití. To znamená, víceméně vytváří lidi, kteří budou kvalifikováni k tomu, aby uměli zacházet ze zbraní, a tito lidé potom by se mohli hlásit do dalších struktur, které v budoucnu budou nějakým způsobem možná vytvářeny. Takže to je tento zákon považuji za velmi důležitý, velice podstatný pro bezpečnost České republiky, protože pokud fungovala základní vojenská služba, tak samozřejmě každý muž teda, ale jako není důvod to nestáhnout i na ženy, tak tehdy to bylo podle zákona každý muž, jak si věděl, jak má zacházet ze střelnou zbraní, jaké jsou zásady bezpečného zacházení, jak se to nabíjí, jak se to rozebírá. To prostě každý uměl, patřilo to k obecnému vzdělání, se nějako číst, počítat. Pochopitelně po zrušení základní vojenské služby tuto kvalifikaci většina populace nemá, to znamená, kdyby měla nějakým způsobem nakládat ze střelnou zbraní, tak na to bude koukat jako z jara a maximálně někoho zraní. Takže tady je to takový trošku návrat do minulosti, ale říkám dobrovolný, že kdo bude chtít, tak se bude moct do tohoto systému přihlásit, jestliže splní, zase je tam bezúhonnost, spolehlivost, zdravotní způsobilost a tak dále, to znamená, kdo splní ty podmínky, aby se nestal nebezpečným tomu svému okolí, tak víceméně bude moct čerpat to, že stát ho naučí zacházet ze střelnou zbraní, aby do budoucna mohl být prospěšný jak sám sobě, své rodině i své vlasti. A teď se dostáváme k tomu problému. Nedávno jsme byli svědky, dneska houkali po celé republice sirény na uctění památky těch 7 obětí, které padly nebo byly zabity tím šíleným střelcem. Aha, já myslel, že to byla zkouška sirén. Zkouška sirén je vždycky první středu v měsíci. Středu měsíce, ale dneska není první středa, jasně. A já jsem četl včera na mainstreamu, na internetu, že bude po celé republice na uctění památky těch mrtvých, protože to je největší masový útok, který se u nás stál jednotlivcem. Ten střelec v tom Uherském Hrodě měl menší počet obětí. Ale okamžitě se, pane Skalický, zaprvé já jsem byl vděčný novinářům i mainstreamovým a policii České republiky, která hned z počátku, když se začala vyšetřovat, tak řekla nebo napsali, sdělili, že ten zločin byl spáchán nelegálně drženou zbraní. Nikoliv legálně, ale načerno drženou zbraní. A pane Skalický, přesto se potom zvedla vlna těch mainstreamových pisálků, kteří začali křičet o tom, že je moc zbraní mezi lidmi, že má moc lidí legálně zbraně, že by se to mělo omezit.
Protože, a teďka poslouchejte tu logiku, čím více zbraní mezi lidmi, tím více potenciálních střelců. Přičemž podle i vašich slov zločinů spáchaných legálně drženými zbraněmi jsou promile. Tak co říkáte na tuto, okamžitě se to otočilo proti držitelům zbraní? Tak samozřejmě, že zase je to objednávka organizovaného zločinu, včetně toho globálního organizovaného zločinu, odzbrojit obyvatelstvo a víceméně vytvořit monopol na násilí a teror pouze pro zločince a teroristy. To znamená, jednoduše řečeno, ten střelec byl podle zpráv mainstreamu, byl duševně nevyrovnaný a měl trestní minulost. To znamená, tady jsou dva důvody, proč tu zbraň legálně mít nemohl podle našich zákonů. A tím pádem měl zbraň nelegální, docela by mě zajímalo, jak k ní přišel, a možná to někdy policie zjistí a třeba zveřejní. A v té dané chvíli proti takovému člověku, mimochodem těch zbraní odhady jsou od 500 000 do 1 000 000 těch nelegálně držených zbraní na území České republiky, ale jsou i zprávy, které říkají, že je víc, tak tento člověk samozřejmě ve chvíli, kdy tu zbraň přinesl mezi lidi, mezi dav lidí a začal ji nějakým způsobem proti těm lidem používat, tak jediná možnost, jak ho zastavit, by byl člověk s jinou střelnou zbraní. Ten tam bohužel nebyl, protože samozřejmě zvolil objekt nemocnice, kde kam člověk nechodí zdrav a tím pádem většinou ani nechodí ze zbraní a tím pádem pochopitelně jsou tam bez zbraní. Je to takový podlý útok na místo, kde on očekával víceméně, že ti lidé budou bez zbraní. Je to totéž, jako když někdo útočí v domově důchodců nebo ve školce. Prostě maximální ta podlost, že samozřejmě nezautočím na místní oddělení policie, protože pochopitelně tam očekávám, že by se mi to taky nemuselo vyplatit. Takže tento člověk samozřejmě zautočil a říkám, jediné, kdo ho mohl zastavit, by byl někdo v té čekárně, kdo by tu zbraň legálně měl a kdo by ji neváhal okamžitě použít, byl by k tomu vycvičen, byl by k tomu kvalifikován. Je škoda, že ti příslušníci vězeňské služby tam ozbrojeni nebyli, protože se stali obětí a to obětí být nemuseli. Konec konců i ten nastavový zákon, o kterém jsem hovořil, ten tisk 669, právě rozšiřuje možnosti pro používání jak služebních, tak vlastních civilních zbraní pro příslušníky ozbrojených sborů a právě jim umožňuje více se zapojit do péče nebo do té starosti o bezpečnost v naší společnosti právě i v mimoslužební nebo u těch obecních policií mimo pracovní době. Takže i z tohoto pohledu ten zákon 669 nebo ten tisk 669, ten návrh toho zákona je poměrně důležité, aby byl přijat, protože do jisté míry nějaké situaci by mohl situaci, která nastala v té Ostravě, řešit, eliminovat nebo snížit tu tragičnost těch následků. Jediný, kdo o tom takhle veřejně jako vy prohovořil, tedy s tím, že kdyby tam byl v té čekárně někdo se zbraní v ruce, takže nemuselo těch mrtvých být 7, tak byl předseda bezpečnostního výboru sněmovny parlamentu České republiky Radek Koten. A okamžitě se do něj pustil takzvaný demoblok, já jim říkám debilblok, který se do něj pustili nevybíravým způsobem s tím, že on tady chce udělat divoký východ, jako byl divoký západ, kde každý bude střílet na každého a tak dále. Ale ono ve skutečnosti nic jiného proti takovému osamělému vlku se nedá dělat. Policie, tajné služby jsou bezmocné. Takže ne, samozřejmě, že ne. Ten člověk ten úmysl dopředu neanoncoval nikde, neměl žádné komplice, to znamená, zrodilo se to nějakým způsobem v rámci té jeho duševní poruchy v jeho hlavě a není opravdu jiná šance. Další možnost, samozřejmě si ty demokratury si myslí, že bude každý místo území České republiky pokryto policejním odstřelovačem, který bude sledovat
jestli náhodou se někdo nezblázní, aby ho teda nějakým způsobem zneškodnil, tak potom se je budu muset zeptat, a kdo bude hlídat ty policejní ostřelovače a jestli se náhodou někdo nezblázil někdo z těch policejních ostřelovačů. Takže opravdu takhle to nejde dělat. Říkám, jediná šance je prověřený, vycvičený člověk, který s tou zbraní umí zacházet a je ochoten přispět jak teda k té ochraně se vlastní osoby, tak společnosti jako celku a tu zbraň použít. Já upřímně řečeno si velmi vážím pana poslance a předsedy Kotena. Je to člověk s velmi hlubokými praktickými zkušenostmi a je to člověk, který je, myslím, na velmi, velmi jaksi správně na té pozici, na které je jako předseda výboru pro bezpečnost. Další problém, který jsem se dočetl, já jsem to netušil, tak byli tam dva příslušníci vězeňské stráže. A oni právě, protože není ten zákon, o kterém jste hovořil, tak oni nesmí nosit civilu služební zbraň při sobě, protože byli neozbrojeni. Přesně o tom jsem hovořil. To je to, že tento zákon, tento návrh, ten tisk 669 právě umožňuje za prvé, aby nosili služební i mimo službu, a nebo aby nosili soukromou, ale tu můžou nosit i teď, ale samozřejmě třeba ji neměli, nebo ji neměli sebou, a nebo kam, když jde člověk do nemocnice, jde tam s nějakým zdravotním problémem, tak třeba ani mít nesmí, jestli by tam nějakým způsobem byl podroben nějaké léčbě, která by snížila jeho pozornost nebo něco podobného. I kam, to nemocniční prostředí je hlediska nošení zbraně problematické právě proto, že tam jde člověk nemocný a tím pádem může být i vyloučen z toho, aby mohl tu zbraň v tu chvíli daný nosit. Tak další problém, který by zajímal váš názor na něj, je, že lidé začali volat o tom, že každá soudní budova v České republice, každý supermarket mají rámy, ty supermarkety mají rámy, aby se nepronášelo zboží, to píská, ale soudy a veřejné budovy a letiště mají ty rámy na zbraně. Proč nemají takové bezpečnostní rámy, třeba nemocnice, tak ministr zdravotnictví Adam řekl, že to je technicky neproveditelné, že by to stálo hrozně peněz. Já se vás ptám, pane Skalický, jako odborníka, myslíte si skutečně, že do všech nemocnic by nebylo dobré instalovat tyto bezpečnostní rámy, aby se tam ozbrojení lidé opravdu nemohli dostat? A to včetně nože? Do nemocnice se dostanete ze zbraní vždycky. Soudní budovu můžete do jisté míry uzavřít. Tam ten tok těch občanů, těch lidí není tak velký. Nejezdí tam zásobování s potravinami, s prádlem, já nevím, co všechno. Nemocnice je něco jako malé město. To znamená, tam skutečně stojím 100% za ministrem Adamem. Nejde to, je to nesmysl, je to pitomost. Prostě paralyzovalo by to fungování nemocnice a nezabránilo by to vnášení těch zbraní. To znamená naopak, docílil byste situaci takovou, že slušní lidé by procházeli rámem a byli by odzbrojeni, protože samozřejmě ani ten příslušník té justiční stráže by tam s tou svojí soukromou zbraní, kdyby ji měl, by tam neprošel, ale samozřejmě ten darebák, který tam bude chtít něco páchat, si vždycky najde cestu, jak do takového areálu tu zbraň dostat. To znamená, to není budova soudu vyspálené, mimochodem právě díky jaksi násilnému osvobození vězně v té budově začaly vznikat ty rámy, jo, protože tam skutečně mafie si došla prostě pro svého člověka k soudnímu jednání. Takže od té doby víceméně ty soudní budovy jsou nějakým způsobem zabezpečovány z tyhle, pro tuhle událost, ale v případě nemocnic, když si představíte Bulovku, Thomayerovu nemocnici, vojenskou nemocnici, to opravdu není možné, protože tam abyste kontrolovali obsah každého auta, abyste kontrolovali obsah každé zásilky, mají s tím problém ve vězeních. Vězeňská služba, která hlídá jaksi věznice, tak má problém víceméně toto odfiltrovat a jsou na to školení, cvičení a samozřejmě to stojí obrovské peníze, to vězeňství je drahé,
a není to tak, nejsou to tak rozsáhlé objekty jako ty nemocnice a přesto to nefunguje, přesto jsou problémy s mobily, se zbraněmi nebo s nějakými omamnými látkami v těch věznicích. Takže jako opravdu stojím 100% za ministrem. Není to možné a naopak tady je jediná šance, aby skutečně ten pachatel byl přesvědčen o tom, že mezi těmi lidmi, které potkává, bude někdo, kdo na jeho útok zareaguje a jeho útok zastaví. To je asi jediný, jak ho přesvědčit o tom, aby se na to vykašlal. Další to se objevila taková konspirační teorie a já bych se chtěl zeptat na váš názor, jako člověka zkušeného a znalého v této problematice, že se dozvěděli jsme se, že ten člověk měl trestnou minulost a dokonce, že byl odsouzen. On podle informací svědků procházel přímo zdravotních sester, procházel několika odděleními té nemocnice, až si vybral právě tuhle traumatolog. A mezi mrtvými byli oba dva příslušníci vězeňské služby. Takže ta teorie konspirativní hovoří o tom, jestli on si ve skutečnosti nešel vyřizovat nějaké své, řekl bych, mindráky z doby, když byl ve vězení a nevěděl, že tyhle ty, nějakým způsobem se dozvěděl, že tyhle ty lidé tam budou a nešel si to s nimi vyřídit. No a aby to teda udělal, protože byl rozhodnut se za sebe vraždit, aby to udělal s velkým humbukem, aby vyšel do historie, no tak jich postřílil co nejvíc. Není tohle to možné? Upřímně je to, domnívám se, že to je skutečně spekulace, protože příslušník vězeňské služby s tím ten, i kdy nevíme, jestli byl odsouzen k pobytu ve vězení, jestli byl odsouzen k nepodmíněnému trestu odnětí svobody, to samozřejmě zprávy neříkají, víme akorát, že byl odsouzen, že měl tuším tři záznamy, ano. Ale ten příslušník vězeňské služby je víceméně jeden z mnoha, ze kterými přichází ten odsouzený do styku, to jsou desítky lidí v rámci toho výkonu trestu, takže se nedomnívám, že by to řešil takto, že by to řešil v té nemocnici, že kdyby měl problém s nějakým příslušníkem vězeňské služby ze svého pobytu ve vězení, tak by to řešil asi nějakým útokem na ulici nebo útokem v místě bydliště toho příslušníka. Ale toto je příliš, jaksi, to by byla příliš velká náhoda a dalo by to velkou práci vybudovat ten scénář toho, té situace, aby mu to takhle vycházelo. Takže spíš si myslím, že to je skutečně jenom teorie. Já schválně neříkám konspirační, protože asi těch všech, kteří říkají něco o konspiračních teoriích, nesmírně vážím, protože víme, jak vznikl pojem konspirační teorie, že víceméně je to označení lidí, kteří odmítli věřit lžím a kteří nějakým způsobem si váží svého vlastního zdravého rozumu v rámci vyšetřování Warrenovy komise a vraždy Johna Fitzgeralda Kennedyho. Takže domnívám se, že tato teorie je skutečně asi jenom nějaká chiméra, která nebude mít reálný základ. Tak oni ty konspirační nebo konspirativní teorie by se dali nahrazit slovy hypotézy. Že si lidé ano, vytváří přesně hypotézy. Tak, ale říkám, slovo hypotéza nebylo dostatečně dehonestující, aby přesně CIA tak, občany Spojených států, kteří odmítli skočit na verzi o vraždě Kennedyho z pera Warrenovy komise, jak si dostatečně dehonestovali, tak proto je chtěli dehonestovat tím označením konspirační teoretik. Je to materiál asi z roku 64-65, dá se najít na internetu. Další teď před přestávkou otázka. Ve velmi krátké době, v období právě těch vražd v Ostravě, došlo k útokům hackerů na dvě nemocnice ve Středočeském kraji. Nejprve na Beronskou nemocnici a informoval o tom mainstream, která musela zastavit v podstatě svůj provoz, protože zastavit operace, pacienti byli převáženi, nepřijímáni noví a tak dále. A o pár dní později se to též stalo v Benešově. Pane Skalický, je to jenom náhoda? No, pokud jde o vraždy v Ostravě a jaksi útoky na informační systém nemocnic,
tak tam souvislost opravdu nevidím. Ten člověk z minulosti není nic, co by nasvědčovalo tomu, že měl něco společného s IT a nějaké zvláštní schopnosti v IT, nebo by byl řízen někým, kdo má nějaké schopnosti v IT. Skutečně se domníváme, že šlo o osamělého šílence, psychopata, který prostě měl potřebu vraždit. Ale určitě vám neušlo, že včera byl vládou odvolán pan ředitel Národního ústavu Úřadu pro kybernetickou bezpečnost, pan Navrátil. A tady bych viděl přímou souvislost, protože pan Navrátil zaprvé teda samozřejmě ten úřad, jeho ústy, dehonestoval nás všechny a Českou republiku tenkrát tou hysterickou kampaní vůči dvěma čínským firmám, aniž by byli schopni doložit jediný relevantní důkaz. Bylo to víceméně na pokyn jaksi amerických partnerů, kteří potřebovali pošpinit čínského obchodního konkurenta v rámci toho, že bylo zadáno panu Maskovi, bylo zadáno to vypuštění těch 12 000 satelitů a pokrytí planety tou 5G-čkovou sítí, takže samozřejmě bylo potřeba tu pozemní variantu nějakým způsobem, kterou budovala firma Huawei a ZTE, tak bylo potřeba nějakým způsobem dehonestovat a proto tenhle ten jedinec samozřejmě tuto špinovou práci provedl a pochopitelně je otázka právě do jaké míry souvisí ty hackerské útoky s tou tečkou působení toho pana ředitele Navrátila na tomto úřadě. To souvisí pravděpodobně, ale myslíte si, že se podobným útokům hackerským může vůbec ta společnost ubránit? Já jsem četl, že se dokonce nabourali hackeři, nebo ty hackři, že se nabourali do Pentagonu k tomu, přímo k tomu programu, který tam ovládá nějaká síla s atomovými hlavicemi k raketám a jenom štěstím se nic nestalo, tak jestliže se dostanou až do Pentagonu, tak dá se vůbec nějakým způsobem za A vysvětlit, proč to dělají v nemocnicích a jak se tomu brání? No, většinou to je, buď je to darebáctví, to znamená, já jsem to dokázal a kdo jste víc, a nebo je to vydírání, to znamená, já vám nějaký data ukradnu a ty vám vrátím nebo nezneužiju, když mi zaplatíte. To znamená, takové klasické pirátství. A je potřeba samozřejmě, aby obě tyto snahy byly z hlediska policie a orgánů justice řádně odměněny, to znamená, aby jim trošku přešla chuť. Nicméně samozřejmě úplně nejjednodušší obrana je ten systém udělat uzavřený, to znamená, že nevedou z něj nikam ven dráty. Ve chvíli, kdy budu mít ten systém nějakým způsobem uzavřený, přijdu o výhody toho globálního propojení, samozřejmě přijdu o výhody toho, že lékař napíše zprávu a ta samozřejmě se kopíruje někam do dalších systémů a do toho systému lékařských receptů se zase nakopíruje to, co on tomu pacientovi předepíše a tak dále a funguje to prostě v tomto nemocničním systému. Napíše se, teďka se zavádí ten systém elektronických neschopenek, to znamená opět zase nějaké propojení. To pochopitelně by bylo poměrně komplikované, ale nicméně dokážu si představit skutečně, že ten vlastní nemocniční systém, který spravuje vchod té nemocnice, by neměl jednoduché dráty ven. Já jsem zažil ve službě, kdy byl systém, který samozřejmě pracoval s utajovanými informacemi, tak tam bylo vysloveně zakázáno, aby měl jakékoliv dráty ven. A fungovalo to, když prostě chtěl někdo, potřeboval něco venku, no tak samozřejmě šel do jiného počítače, fyzicky do jiného počítače. A ten jiný počítač samozřejmě už měl jaksi možnost internetového připojení s celou planetou. Nicméně samozřejmě neměl fyzicky galvanicky nebo nějakou Wi-Fi nebo něčím, nebyl propojen s tím systémem, kde se zpracovávaly ty utajované informace. To je asi jediná šance, jak nějakým způsobem ty data ochránit, protože pochopitelně ty hackři, oni to budou skutečně, někteří to bylo jako sport, prostě prolomit to heslo, dostat se tam, dostat se do toho bankovnictví, nebo dostat se do té nemocnice, nebo se dostat do toho Pentagonu. Mě teďka jeden člověk ukazoval
aplikaci, že je schopen odstavit někde nějakou elektrárnu. Samozřejmě ne jeho, že jo. Samozřejmě neudělal to, protože je to slušný člověk, ale pochopitelně prostě někdo má chybu v zabezpečení a je možné prostě nějakým způsobem prostě se dostat na ten jeho ovládací panel toho energetického zařízení. Takže je to složitý, je to nový vědecký obor, prostě to zabezpečování před hackery, ale kam nevedou dráty a nevede Wi-Fi, no tak tam samozřejmě nevede hacker, že jo? Tak a já mám potom na vás ještě jedno téma, právě už z toho nakousl elektrárny, ale to si necháme, pane Skalický, po přestávce. Zůstaňte připojený, dáme si teď 4 hodinky, nebo respektive do 8:45 přestávku, trošičku písniček, a pak budeme pokračovat. No a samozřejmě vy, vážení posluchači, můžete psát SMSky s dotazy, připomínkami a počtet na 9 i volat na telefonní číslo. Známe to telefonní číslo do Studia Beta 731 720 756. Takže pane Skalický, já se budu těšit ve 8:45 opět naslyšenou. Také se těším. Tak jsem musel Pepu Fouska zastavit, protože už máme po přestávce. Volám pana Jana Skalického. Slyšíme se, pane Skalický? Ano, ještě jednou dobrý večer. I vám přeju ještě jednou dobrý večer. A než dám prostor vám, vážení posluchači, tak mám na pana Skalického jakožto na odborníka ještě jeden dotaz. Tady, když byl posledně Tomio Okamura, tak hovořil o tom, že se začíná projednávat návrh zákona na elektronizaci voleb. To znamená, že by lidé mohli volit z domova po internetu. Ale já mám obavy z toho, já se proti tomu, abych se přiznal, já s tímto se SPD nesouhlasím a mám na to zkušenost z posledních parlamentních voleb, když údajně na útok zásluhou útoku hackerů spadl na více jak hodinu ten průběžný informační systém online, kde se tam bylo vidět, jak naskakují ty jednotlivé spočítané okrsky. Jak vy vidíte možnost, anebo jak se vidíváte na způsob, elektronický způsob voleb do našeho parlamentu? No, já bych to asi uvítal samozřejmě v případě, že bude zaručena elektronická identita toho voliče. To znamená, pro ty, kteří mají elektronický nějakou autoritu, podpis, mají zřízenou datovou schránku, tak samozřejmě by to asi byla volba, že by nemusel jít do té volební místnosti, ale odvolil by to elektronicky. Samozřejmě bude asi muset být varianta nějaké té volby klasické, to znamená vhození nějakého lístku do hlasovací urny pro lidi, kteří neumí nebo nechtějí se učit zacházet vůbec s počítačem, pro babičky, dědečky, prostě pro ty, kteří k této technologii nemají přístup. Byť by to mělo být třeba tak, že by nějakým způsobem za nějaký pomoci na nějakém tom elektronickém pracovišti tu volbu provedl v té volební místnosti třeba klepnutím do něčeho, ale samozřejmě nebude to moc asi udělat z domova, protože právě nebude mít ty prostředky té zaručené identity, tak aby prostě bylo jasný, kdo volí a že volí samozřejmě jenom jednou. Já na tom návrhu vítám jednu věc, a to je to, že by ty volby se konaly pouze v jeden den. To já tak. Protože jestli byly problémy při volbách, a dokonce i snad je na to nějaký rozsudek, že ty problémy byly, tak samozřejmě byly v tom období, kdy ta volební místnost se uzavřela, došlo k nějaké manipulaci a druhý den se ta volební místnost otevírá znovu. Já jsem právě z tohoto důvodu pravidelně vždycky chodil volit až v sobotu, těsně před uzavřením volebních místností, abych se třeba náhodou nedozvěděl, že už jsem volil den předtím, že jo? To znamená, aby prostě ten, kdyby mělo být manipulováno s mým hlasem, tak abych na to samozřejmě přišel, ale pochopitelně samozřejmě ty volební komise jsou zase jenom lidi a ty lidi fandí někomu a když tam třeba ta jedna strana nemá zastoupení, tak je
je možný, že třeba by ty členové nějakým způsobem chtěli poškodit nebo něco podobného. Takže já nemám obavy z toho, že by to někdo úmyslně jako dokázal cinknout. Domnívám se, že ty nástroje pro ochranu toho systému budou transparentní a budou dobré. A samozřejmě ty strany se mezi sebou o ty hlasy perou, i ty budoucí koaliční strany se mezi ty hlasy perou, to znamená, budou se nějakým způsobem navzájem ty politické síly kontrolovat. Ve chvíli, kdybychom měli systém jedné strany, tak samozřejmě bychom věděli, kam by to směřovalo, ale nemáme systém jedné strany a nedomnívám se, že to bude tak jednoduché nějakým způsobem ty volby padělat, jako se to třeba děje na té místní úrovni, v těch jednotlivých volebních místnostech a víme o tom. Jeden známý mi říkal, hele, já jsem volil, celá moje rodina volila nějakou stranu a ta strana neměla ani jeden hlas své obci, jak je to možný, jo? Takže tak jsem říkal, jak se obrátí, ale nevím, jestli to udělal, ale faktem je to, že prostě toto by mělo nějakým způsobem to hlasování zjednodušit, zlevnit, snad i zprůhlednit. Já se jenom obávám právě po té zkušenosti z těch posledních parlamentních voleb, kdy bylo oficiálně oznámeno, že ten online přednos spadl po útoku hackerů, takže ta bezpečnost se opravdu po tom počítači asi úplně zajistit nedá. Z toho mám obavy. Samozřejmě. No, ty papíry taky ne a navíc ten systém spadl po útoku hackerů, ale nebyl pozměněn. To znamená, mezi tím, že něco přestane fungovat a mezi tím, že něco pozměním tak, jak potřebuji, to je velký rozdíl. A je to úplně jiný level toho útoku. To znamená, domnívám se, že bude poměrně velmi obtížné ten systém nějakým způsobem pozměnit, že se nějaké straně uberou hlasy, nějaké se přidají, jo, nebo něco podobného. Asi si dokážu představit, že třeba ty volby se v krajním případě musely opakovat, protože by prostě někdy ty výsledky někdo zničil nebo něco podobného. Ale aby je pozměnil, věrohodně pozměnil, to znamená, aby vytvořil dojem, že prostě to voličstvo hlasovalo jinak, než hlasovalo, to by bylo velmi obtížné v tom systému. No já nevím, ale já když jsem to sledoval, posledně volby parlamentní, tak než to spadlo, tak třeba TOP 09 tam měla hodnotu asi 2,4. Bylo to 2 hodiny před koncem trvání voleb, pak to spadlo a když to znova těsně před koncem naskočilo, tak už tam měla 5,2. Takže to se mi zdálo taky tak podivné trošičku, ale no, podivné to je, ale já bohužel jako obyvatel Prahy si to vysvětluji tím, že Praha má největší volební okrsky, které se sčítají nejdéle a pochopitelně, když se podíváte na Letnou nebo na Václavské náměstí, tak ty mý spoluobčané, někteří nejsou úplně nejchytřejší a tady bych viděl ten problém, než v cinknutí voleb bych viděl prostě v tom, že v Praze se žije nad poměry. Ti lidé nemají normální starosti, jako mají starosti na většině území České republiky a samozřejmě ten volební výsledek je takový, jaký je, to znamená zvolí třeba i někoho, kdo ne zcela hájí zájmy občanů České republiky, ale třeba hájí zájmy úplně jiné. Třeba sudeťáků. Například, samozřejmě to, nebo jakýchkoliv jiných nepřátel České republiky, ale samozřejmě ty revanšistické požadavky a ty sněmy sudeckých Němců, tam nejsou jenom politici TOP 09, tam jsou politici KDU, ČSL a bohužel i sociální demokracie. Přesně tak, paní Marksová. Tak máme tady první telefonát, dobrý večer, můžete hovořit. Dobrý večer, pane Kapale, dobrý večer, pane Skalický. Václav z Plzně. Já prostě nemůžu souhlasit s panem Skalickým o zabezpečení, jak si slyšíte mě? Posloucháme, ano. O zabezpečení v těch speciálních útvarech, TBS, nebo já nevím, policie, nebo takovýhle. Ano, tam je to oddělený. Jsou oddělený internety a takovýhle. Oddělený pracoviště, všichni jsou vlastně propojen na intranet. Ale na internet je jediná místnost třeba, kde vlastně se nějak to, ale de facto byl jsem na mnohých školeních a pravdou je, že prolomení těch všech
systémů je neukázněnost lidí. Třeba nabíjení telefonů přes počítač v pracovní. Tím pádem vlastně se to jako veškerá bezpečnost jde někam. To je jedna věc. A druhá věc, naprosto souhlasím s váma, pane Kapale, že při volbách volením hlasovacíma lístkama a internetem je naprostý nesmysl, protože de facto je to prostě absolutně nesmysl. Jak u toho najednou, že přijdou lístky z Ameriky, kde normálně, já nevím, spousta lidí, kteří ani neexistují, tak najednou volí někoho. To je jedna věc. Druhá věc, nebo z Ruska, to je jedno, aby jsme nebyli nějak to. A druhá věc je to, že naprosto to bylo prokázan u nás tím výpadkem sítě a najednou se změnily údaje. A jestli pan Skalický tohleto nechápe, tak prostě není asi bezpečnostní expert. Já fakt jsem mu do dneška věřil, ale jestli tohleto nechápe, tak není expert, protože fakt to jde. Vypnout a zapnout. A najednou tam naskočí 5, 10%, 20%. Díky. Dobře. Budu poslouchat dál. Tak slyšel jste názor pana Václava? Slyšel jsem názor, já samozřejmě se skutečně v tom pohybu trošku delší dobu. Říkám, schodit systém je něco úplně jiného, než pozměnit věrohodně výsledky. Když se podíváte na stránky Českého statického úřadu o volbách, tak tam můžete jít do nejmenších detailů. To znamená, víceméně vy si skutečně můžete podívat, v jakém okrsku ty volby dopadaly, a je možné nějakým způsobem to zpětně dohledávat. A samozřejmě ty strany, které by byly poškozené, si mohly podávat žalobu. Takže ono to skutečně není tak úplně jednoduché a opravdu se nedomnívám, že jaksi lze toto nebezpečí nějakým způsobem takhle demonizovat. Jo? Je potřeba samozřejmě to zabezpečit, ale nedomnívám se, že došlo k manipulaci při posledních parlamentních volbách, že došlo k manipulaci s výsledky v důsledku toho hackerského útoku. A opravdu se domnívám, a to konec konců je i třeba, když sledujete, nebo jestli jste sledovali výsledky prezidentských voleb, tak samozřejmě ve chvíli, kdy se začínají sčítat výsledky Prahy, která má, říkám to přesně, časové vymezení, kdy se to sečte, protože ty volební okrsky jsou velké, tak samozřejmě ty volební výsledky se pohnou vždycky tím směrem proti zájmům občanů České republiky, protože ten pražský volič prostě volí trošku jinak, než volí zbytek republiky. A to vám řeknou všichni politici ve všech politických stranách. To je známý samozřejmě. Praha je stát ve státě. Tak jdeme na otázky našich dalších posluchačů. Zdravím vás, pánové. Můj dotaz je na nácka Novotného, tvora z Řeporyjí. Dle mého názoru by měl být trestně stíhaný za propagaci nacismu. Nikdo nic nedělá. SPD se ho snad i bojí. A já dnes slyšel v MHD, jak se bavili dva muži a jeden tvrdil, že snad na něj půjde a druhý, že měl střelec z nemocnice jít spíš na úřad v Řeporyjích. Nevím, jestli je to chtěné, ale nečinnosti úřadu ještě dojde k další tragédii. Díky, Petr z Prahy. PS, Češi zbraní nevydají, pevně v to věřím. A dodává, pánové, skvělý pořad, pán Skalický má můj respekt, pan Kapal samozřejmě také, to ale již dávno vím. Díky, Petr z Prahy. Tak co říkáte na to, jestli já jsem se... Tak zaprvé děkuju za důvěru, to je první, co musím poděkovat. A potom, co se týče zjeva Novotného, tak zjev Novotný, já si myslím, že přesně vystihuje, co je zač ta jeho snaha postavit pomník Vlasovcům, to je s příslušníkům 6. střelecké divize. Symbol Vlasovců je zrada. Jsou to lidi, kteří zradili svoji vlast, který přísahali, to znamená Sovětský svaz,
většinou teda jako váleční zajatci, dali se do služeb nacistického Německa, které v té době už se netajilo tím, že míní Slovany eliminovat, že evropská část Sovětského svazu v případě vítězství bude osídlena německým obyvatelstvem, že pro slovanské místní obyvatelstvo tam není prostor, jakékoliv jiné obyvatelstvo židovské, romské, tam nemá místo vůbec a je potřeba ho řešit v konečném řešení. Takže to všechno už nějakým způsobem bylo známo a přesto tito Slované většinou jako zrádci šli sloužit Němcům. Samozřejmě za materiální výhodu, protože to zabezpečení vězně sovětské armády nebo rudé armády v lágrech nacistických bylo velmi mizerné a takhle oni se dostali víceméně k zabezpečení běžnému pro vojáky Wehrmachtu. Nějakým způsobem bojovali ve prospěch nacistické Třetí říše a ve chvíli, kdy to s tou Třetí říší začalo vypadat bledě, tak znovu zradili a šli vyjednávat na velitelství Pražského povstání a snažili se nějakým způsobem s vedením Pražského povstání dohodnout, že jakoby Československo je jako zrádce pokryje a nějakým způsobem tady naleznou jakýsi azyl s tím, že pomohou Pražskému povstání. A v rámci toho, aby dodali váhu těmto svým nesmyslným návrhům, tak víceméně vedli nějaké půtky v rámci té své druhé zrady s německými vojsky na území Prahy. Samozřejmě vedení Pražského povstání tyto návrhy odmítlo velice, velice střízlivě, protože pochopitelně Československo nemělo sílu pokrývat proti vůli velmocí jakékoliv zrádce a konec konců i Američané, když tito vlasovci utekli do americké okupační zóny a nechali se Američany zajmout, tak Američané prostě bez dalšího je vydali sovětským orgánům potrestání, to znamená, s těma si nikdo nemazal, protože právě dvakrát zradili. To znamená, symbol vlasovců je zrada a já se domnívám, že Novotný je přesně povahově stejný jako vlasovci, to znamená, má k ním velice blízko duševně, morálně a proto ten pomník. Tak o tom to je. Jinak, co se týče toho trestního oznámení, tak teď mi posílala naše kolegyně Iveta Richtaříková na po Skypeu zprávu, že tam nějaké trestné oznámení padlo, ale ono se mi to hned zkazilo. On už je stíhán za ten útok na pana poslance. Teďka by mělo být i za ty vlasovce nějak, takže uvidíme. Ano, ale tam už je obviněn. Už je obviněn, ano. Ano. A tam je dokonce dosti vysoká trestní sazba, jestli se nemýlím, že? Upřímně řečeno, já se domnívám, že jakýkoliv odsuzující rozsudek by byl asi spravedlivý. Samozřejmě otázka, jestli pan poslanec třeba by si neměl nějakým způsobem zažalovat nějakou náhradu škody za ty urážky, které si vyslechl a za ty útoky a třeba je potom věnovat nějaké sociální charitativní účely. Ale takže samozřejmě finanční postih takového darebáka je asi vždy to nejlepší, co může být. Ale rozhodně říkám, vlasovci, symbol je zrada všeho, co prostě existovalo, takže tam já si myslím, že tam je taková paralela, že proto to sedí a proto teda pomník zrovna vlasovcům. Já jenom doufám, že se tenhle ten jedinec nedostane na magistrát hlavního města Prahy, abychom neměli pomník pana Heidricha na Praze v Libni. Je to opravdu tak, ale víte, co mě nejvíc zaráží? Na tom veřejném zasedání zastupitelstva Prahy Řeporyji z 11 zastupitelů bylo přítomno 10 a všech 10 zastupitelů zvedlo ruku pro ten pomník. Já jsem ten záznam neviděl, jenom část z toho, protože jsem na to neměl čas koukat takovou dobu, ale vím potom, že tam byl jenom jeden člověk z pléna, který proti tomu nadával. A zeptám se vás, pane Skalický, co říkáte na těch ostatních 9 zastupitelů, tak 8, protože jedna ta zastupitelka byla sestra pana Novotného, provdaná. Co říkáte, že pro tohle to zvedli ruku? Já jsem byl v zastupitelstvu řadu volebních období
A kdyby někdo přišel s takovýmhle nesmyslem, no tak proto ruku zásadně nezvednu a budu řvát jak protržený. Co to je za lidi, prosím vás? Třepor je poměrně malá pražská část. Ano. To byla vždycky samostatná obec. Mezi 4 a 5 tisíci obyvateli tam je. Přesně tak. Většina lidí se tam zná a to chování tohoto jedince v někom možná zbuzuje strach, obavu. Takže třeba se ty lidi bojí. Jako upřímně řečeno, pravdu se nedozvíme do té doby, než se někdo z nás, z vás, posluchačů, s někým z těch lidí přiopije v restauraci a ten člověk začne mluvit pravdu prostě bez kontroly, jak to skutečně bylo a jak to je. Já si domnívám, že tam skutečně bude hrát svoji roli strach, protože opravdu, správně to říkáte, pro tuhle strumpárnu normální člověk hlasovat nemůže. Prostě nemůžu stavět pomníky někomu, kdo zradil Sověty, kdo zradil Němce a kdo se pro vlastní prospěch snažil nějakým způsobem zasahovat do událostí pražského povstání, aby si zajistil víceméně nějakou beztrestnost za svoje dvě zrady. Takže to je pomník prostě zrádců. Jo? A jedině prostě nějaký symbol zrady tam, ano, prostě jako pomník, jako negativní memento, prostě toto jsou zrádci. To je všechno, co se k tomu dá říct. Je to prostě něco šíleného. Tak vy mu další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pánové, Honza z Prahy. Já jsem měl tu čest se s panem Novotným vidět asi před 10 lety a zdálo se mi, že ten člověk má absolutně čistou mysl, jo. Sice je trošičku v něčem jakoby jednodušší, ale on to sám moc o sobě dobře ví a tudíž se snaží, jak bych řekl, jít naproti systému, protože on vidí, že to má svoje výsledky, že ten systém jde nějakým směrem a chtějí ho jakoby tím pádem jakoby vytáhnout, takže on se snaží zalíbit. Ano. Jo? Ano. A ten člověk je chytrej, mazanej, ale v určitý míře mu asi chybí nějaký druh vzdělání, aby se uplatnil, jo. Mm-hmm. A to si myslím, že bude i platit na ty ostatní zastupitele, jo. Oni se nejenom, že asi bojí, ale bojí se i o svoje další fleky, protože to je nějaký určitý, jak bych to řekl, směr a oni si v podstatě nás takhle zkoušejí, jo. Já třeba teďka televizi nesleduju, ale jenom v rychlosti řeknu, co se stalo. Prý podřízli nějaké kůzlátko, jo, nebo nějakého beránka. Jo, kozu, ano, kůzle no, v Betlému. No, tak to je asi tak všechno. Jo, děkuju moc. Měl jsem možnost ho vidět a bavit se s ním asi 10-15 minut a je to normální jakoby člověk, který ví, že jde proti nám v podstatě, ale ví, že by si šel sám proti své hlouposti, tudíž se snaží zavděčit páničkovi. Je to tak, ano. Naschledanou. Ano, pán to řekl jasně. Děkuju za názor a já jsem asi před 25 lety měl možnost potkat jeho tatínka, to byl normální člověk, jo? No, úplně normální člověk, takže naopak mě fascinuje prostě, co to je, protože prostě ten jeho otec byl normální tenkrát. No vidíte, pane Skalický, já jsem s panem otcem Novotného, s Petrem, dělal před 35 lety rozhovor a byl normální. No. Ale je to pravda, on ví, jaký je nastoupený protiruský trend a tak se toho snaží chytit a jak vidíme u vedení strany ODS, pan Fiala i paní Udženia proti němu nic nemají a on si tímhletím chce vysloužit ostruhy, aby se dostal do vysoké politiky. Ale pro Českou republiku říkám, bože, chraň před takovýmito lidmi. Ne, to je opravdu katastrofa. Já se otázka, kdo třeba ho platí, zda je placen a kým za poškozování vztahu s Ruskou federací, což samozřejmě tím svým blábolením udělal. Já si myslím, že třeba tím blábolením do ruské televize udělal neuvěřitelně kladnou práci pro ruskou propagandu.
protože skutečně on vykreslil Čechy jako bandu primitivů. Ano, bohužel. Ze své pozice, to znamená, jestliže si běžný Rus řekne, tohle žije v České republice, toto je běžný Čech v uvozovkách, no tak samozřejmě je to za A náš nepřítel, takže musíme být opatrný, musíme více zbrojit, nesmíme jim věřit ani slovo a nejradši s nima asi obchodovat nebudeme, takže radši budeme obchodovat s těma Číňanama, protože prostě tohle ne. Jo? Mm-hmm. Takže jestliže někdo v Ruské federaci má zájem na tom, aby byl jaksi český národ demonizován jako nepřítel Ruska, tak on proto udělal neuvěřitelný kus práce pro tyto ruské propagandisty. Přesně tak. Máme další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, Jirka z Varu. Zdravím, pane Kapal, zdravím pana Kobzu. To není pan Kobza, to je... A to nevadí. Pardon, omlouvám se. Zdravím všechny posluchače Svobodného rádia. Já bych k tomu Novotnému řekl, že tam je daleko vyšší cíl jeho jednání a to vrazit klín mezi ruský stát a Českou republiku, zamezit všemi možnými způsoby, aby se Česká republika vymanila co by krmelec Evropy, Evropské unie. Tam to hrozí prostě, že my, kdyby jsme jako se chtěli vymanit z toho, tak jednoznačně budeme muset směřovat tam ty trhy a tak dál. Ano, takže na východ, ano. Je to daleko vyšší a takhle. Dobře, děkuji, dobrou noc a budu poslouchat. Dobrou noc. Tak v podstatě, pane Skalický, to bylo řečeno tak, jak to je. Takhle, upřímně řečeno, jestliže se budeme chtít vymanit z té pozice protektorátu, nemyslím si, že to znamená, že musíme směřovat na východ. On ten východ je taky dost plný. Ty východní trhy jsou obsazené a my se s tím budeme muset poprat víceméně sami. A ty obchodní vztahy bych úplně nespojoval s tím politickým jaksi porobením České republiky nebo neporobením, protože, jak asi uvidíme, jestliže pan premiér britský dotáhne Brexit do konce, tak ono se nestane totiž vůbec nic, protože každý ten biznis se bude odvíjet přesně dál podle své výhodnosti. Takže jestli je pro někoho výhodné obchodovat s Českou republikou, bude to dělat dál. Jestliže je pro někoho výhodné obchodovat s Británií, bude to dělat dál. Úplně bez ohledu na to, jestli je nebo není členem Evropské unie nebo Schengenského prostoru. A takové ty poplašné zprávy a já nevím, co, ty paniky o tom, že jestliže Británie odejde, nebo my bychom odešli, takže se něco stane, tak samozřejmě ano, udělají nám pár schválností. Ale ve chvíli, kdy to bude stát je moc peněz, tak se na to vykašlou. To znamená, nedomnívám se, že Volkswagen zavře Škodovku, protože pochopitelně ta Škodovka montuje auta do Číny, montuje auta do Ruské federace, montuje auta do Indie a přináší zisk tomu Volkswagenu. To znamená, ten Volkswagen řekne Merkelovi nebo někomu, kdo tam bude, ano, chcete dělat schválnosti České republice, protože odchází z Evropské unie, no tak nám to ale nahraďte. Jo, nahraďte nám ty investice. No tak to asi tak velká ochota nebude. Takže já bych to zas tak úplně s tou hospodářskou politikou, to naše podrobení se, nebo to naše, ten náš statut protektorátu úplně nespojoval, protože biznis bude, pakliže bude výhodný. To znamená, pakliže bude tady kvalifikovaná a cenově pro ty podnikatele přijatelná pracovní síla budou ji používat, bez ohledu na to, jestli jsme nebo nejsme členy Evropské unie. Kdyby třeba byla Ukrajina stabilní země, tak by tam samozřejmě, přestože Ukrajina není členskou zemí Evropské unie, tak by tam evropští podnikatelé houfně investovali, aby využili tu ukrajinskou pracovní sílu a ukrajinské zdroje zase ke svému obohacení. Takže, ale nemyslím si, že odchod z Evropské unie znamená jakoukoliv orientaci jinou na východ nebo na západ, nebo na sever, nebo kamkoliv jinam. Ne, prostě je to pouze to, že nebudeme chtít být politickými vazaly, budeme muset přestát nějaké období schválností, lumpáren a darebáctví, ale protože ty darebáctví budou stát i
ty ostatní peníze, tak to období přestavíme a pojede to dál. Tak já mám na to trošku jiný názor, protože já jsem se o to, vím o tom, že nám zakazují. Za prvé, že to mám od našich kamionáků, posluchačů, že se tady vyrobí zboží, přiveze se to do Německa, prodává se to tady za minimální cenu do Německa, tam se to přerazí Made in Germany a prodává se to ze 30% navýšením dál do světa. Za prvé, za druhé, trhy, a to mám od ekonomů, v západní Evropě, no vůbec v Evropě jsou trhy přeplněné, kdežto trhy na východě, Rusko, Čína, Indie, jsou ohromné a tam by se dalo v podstatě obchodovat mnohem snáz, než tady v té Evropě. V Evropě navíc, pokud je ovládaná tím molochem Evropskou unii, která bude dělat všechno proto, aby nám tam ten obchod zamezila, pokud bychom odešli. Takže takhle, ale to, co tady popisujete, to znamená to, že tady se ve mzdě vyrobí levně výrobek a falšuje se jako Made in Germany, tak to samozřejmě naše vystoupení z Evropské unie tuto možnost nevezme, nezmění. To znamená, jestliže takový podnikatel bude fungovat, tak bude fungovat, ať jsme nebo nejsme v Evropské unii. Stejně tak jako, já nevím, minule jsem vyprávěl o tom, že jsem si koupil reverzní osmózu, která byla Made in USA, ale samozřejmě ten výrobek je čínský, protože akorát to šlo oklikou přes Spojené státy. Takže je to skutečně o tom, že jestliže je něco výhodné, a vy jste to víceméně tady doložil, tím je výhodné prostě si tady nechat výrobek vyrobit a deklarovat ho jako svůj vlastní, tak se to bude dít bez ohledu na to, jestli budeme nebo nebudeme členy Evropské unie. Tak teď jim, abych taky bral nějaké SMSky, tak vemu SMSku. Zdravím a velesklon. Přátelé, vy se domníváte, že i kdyby povolili referendum, že nás nechají odejít jak z EU i NATO, jsem bytostně přesvědčen, že nikdy. Už nemáme hranice, na papíře máme. Armádu, ani nikoho, kdo by nás chránil, nic nám tu nepatří. Cizáci se tu prohánějí, jak se jim zachce a většině lidí to vyhovuje. Taková je skutečnost, protože víceméně bezvýznamný národ uprostřed Evropy zůstane jen držet hubu a krok, jako v blízké historii. Díky krvepřísedník Honza Skalu. No, a to je přesně to, co jsme říkali na začátku, že ve chvíli, kdy tady bude zvolena garnitura, která bude chtít vytvořit znovu suverénní svobodnou Českou republiku, tak bude čelit neuvěřitelným útokům, osobním, těch ty politici budou čelit vydírání, budou čelit korupci a ta situace bude velmi těžká a že ta situace víceméně bude řešitelná pouze tehdy, pakliže ten rozval bude na více místech, třeba v rámci té V4, nebo Itálie, nebo nějaké další katastrofy třeba ve Francii, ke které se tam poměrně rychle schyluje, to znamená, tam ta krev bude poměrně brzy. Takže sami samozřejmě určitě ne, to má pan posluchač pravdu, ale musíme se svést víceméně na vlně nějakého dění celoevropského, stejně tak jako ve druhé světové válce protektorát Čechy a Morava neměl šanci se stát jaksi svobodným územím, ale musel se svést víceméně na událostech v rámci východní a západní fronty. Že? Tak další otázka. Zdravím vás oba dva a měl bych otázku. Jak by v dnešní době postupoval stát v době ohrožení? Myslím tím, jak by mobilizoval občany a koho by mobilizoval v rámci věku a podobně? Ptá se nás posluchač, který se nepodepsal. No, stát si uchoval víceméně možnost brané povinnosti, nicméně samozřejmě ty občané o tom neví vůbec nic, to znamená, musel by nějakým způsobem začít. Má právo, stát má právo toho občana povolat a musel by ho začít nějakým způsobem vzdělávat pro to vojenské řemeslo. Je samozřejmě otázka, v jaké situaci by toto bylo relevantní, protože kdyby došlo nějakému globálnímu konfliktu, tak pochopitelně na tomto území celkem nebude koho povolávat a nebude ani kdo by povolával, takže tam ten problém ubývá. Kdyby to byl nějaká dlouhodobá mizérie, prostě, která by neměla vysloveně globální charakter,
a na kterou by bylo, byl čas se připravovat, tak samozřejmě si, lze si představit to, že stát víceméně bude nějakým způsobem prostě tady vytvářet nějaké brance a vojáky podle nějakého klíče. Říkám, to právo stát stále má, to, že není jaksi vojenská služba, základní vojenská služba povinná, neznamená, že občané nemají bránou povinnost. Ale jak by to dělal stát, samozřejmě nevíme, protože samozřejmě by to záleželo na té situaci, která by nastala, a na tom čase, který by ten stát měl. Jo? Něco jiného bude v případě, že stát bude potřebovat nějaké rezervy ozbrojené v případě globální katastrofy typu výbuch mohutné sopky a následná zima, chlad, klimatické změny, hlad z toho vyplývající a nějaký nouzový režim prostě fungování hospodářství, to dávám jako příklad. Jo? To znamená, to je asi to, co by mohlo zasáhnout tu planetu globálně, a přitom by to nemuselo znamenat ještě vysloveně zánik toho života, jako třeba třetí světová válka v tom jadrném provedení. Takže ano, jestliže třeba by vybuchla nějaká sopka někde a způsobila by na 5 let prostě velmi výrazné snížení úrody, velmi výrazné snížení dopadu slunečního záření, ochlazení a tak dále, tak pochopitelně stát by asi v této situaci pro zabezpečení svého fungování to řešil tím, že by povolával vybrané ročníky nebo vybrané skupiny osob a ty by prostě podrobil výcviku, aby nějakým způsobem přispěli k té ochraně bezpečnosti země. Tak mám tady další SMS-ku. Dobrý večer, pánové. Bezpečnostní rámy v nemocnici jsou nesmysl. Útočník prostě jako prvního zabije ostrahu a pak má volné pole působnosti. Pistoli nebo jakoukoliv jinou zbraň by u sebe nemohl mít ani případný doprovod nebo návštěva pacienta. Pistoli u sebe nosím od roku 2012 prakticky nepřetržitě. Jsou na ní zvyklí, jako když u sebe máte například mobil. Už mi to ani nepřijde. Před zbrojním průkazem ještě na střední škole a dále jsem nosil pepřový sprej a teleskopický obušek. Kapesní nůž považuji za nástroj a samozřejmost u každého normálního muže. Záchrana tonoucího je věcí tonoucího a bezpečnostní rámy tudíž považuji za ohrožení. Chcete-li diskriminaci mé osoby z hlediska mé osobní bezpečnosti a integrity ve světle ostravské tragédie? Otázku nemám. Spíš mám potřebu se k tomu vyjádřit a přispět do diskuze ve snaze ji rozvíjet, neboť o tomto problému něco málo vím. Děkuji za pořad, přeji vám, pánové, pěkné prožití svátku vánočních a šťastné vykročení do nového roku. Při rekonvalescenci vás pozdravuji. Ondřej z Mikulova. No, jo, já si myslím, že to je řečeno velmi jasně, hezky a velmi pragmaticky. Takže, pane Ondřej, doufám, že vaše rekonvalescence pokračuje zdárně a že nebudete mít žádné další následky. Přejeme i vám hezké svátky a hlavně hodně toho zdraví v novém roce. Tak další otázka. Dobrý večer, pane Skalický. Kdo a jakým způsobem má vlastně přístup k serveru a programům pro volby CSU? Kdo ho dodal a kdo ho spravuje? To znamená Českém statistickém úřadu. Ptá se Petr z Dětkase. Vůbec nevím, kdo je dodavatelem softwaru Českého statistického úřadu. Mělo by se to dát najít na registru smluv, jestli to je software novější, tak samozřejmě je povinnost zveřejňovat smlouvy. A domnívám se, že se jedná o servery nebo o software, který je obsluhován zaměstnanci Českého statistického úřadu. Tak další dotaz, nebo spíše teď je můj telefonát, tak slyšte si prosím rádio, dobrý Halo. Večer. Halo. No, slyšíme se? Ano. Slyšte si prosím rádio a můžete hovořit. Já volám do Svobodného rádia, pana Kopala. To jste se dovolal a můžete hovořit. Jo, ale... Stište si, prosím vás, rádio, protože jo, to tady slyšíme a... Dobře, já jenom takovou malou poznámku k těm volbám a té topce 09. Prostě ono v určitý okamžik voleb nebo sčítání hlasů přicházejí hlasy ze zahraničí a ty bohužel dostává většinou topka. A započítávají se do středočeského kraje.
Takže asi proto je tam takový ten velký skok naraz, jako na konci voleb, jo? Nebo toho sčítání. Dobře. Dobře, díky, už jsme o tom hovořili. Děkujeme. Naschle. Tak o tom jsme, pane Skalický, hovořili. Jasně, je to prostě ta demografická struktura v České republice je prostě odlišná. To, co je blízko Prahy a Praha, halt prostě volí jinak. A samozřejmě má posluchač pravdu, hlasy ze zahraničí. Jsou to lidi, kteří většinou jsou sociálně trošičku jinde, než ta běžná populace. A pochopitelně budou inklinovat k tomu volit strany, kterým víceméně ten obyčejný člověk je dost ukradený. Já osobně, ale to by bylo na další diskuzi, to si někdy můžeme povídat, mám velice vyhraněný vztah k volbám lidí trvale žijícím v zahraničí, tady u nás. Samozřejmě, že každý by měl volit tam, kde žije, to znamená, on ovlivňuje ten život v té zemi, kde volí. A ve chvíli, kdy žiju ve Spojených státech, tak jako buď bych měl volit ve Spojených státech, jestli mám volební právo, jestli ne, tak samozřejmě nikde, ale neměl bych do toho kecat těm, kteří žijí na druhé straně planety, že? Naprosto souhlasím, to je moje, to stanovisko taky mám tady. Takže ještě jeden, dobrý večer, pane Kapale a pane Skalický. K volbám mám jenom drobnou poznámku, že pokud se budu přihlašovat přes svoje bankovnictví elektronické, jak o tom hovořil Okamura, dodávám já, tak bude také jednoznačná identifikace, jak jsem hlasoval. A volby by přece měly být tajné. A druhá věc k tomu vrahu z Ostravy. Údajně používal pistoli ČZ-75, která je velmi obtížně k dostání. Můžete se prosím k tomu vyjádřit? Děkuji, Dan z Olomouce. Samozřejmě, že volby by měly být tajné, ale na druhou stranu, jestliže má ten volební systém zaručit, že budete volit jenom jednou, tak se musíte při přístupu k tomu volebnímu systému identifikovat. Poměrně třeba hezký volební systém měla kdysi dávno Strana svobodných občanů a ta měla právě v rámci interních voleb svých, já vím, do jejich republikových výborů a podobných věcí, tak měla právě systém, že ten člen se identifikoval, ale potom se víceméně to jeho hlasování anonymizovalo v rámci toho víceméně toho úkonu toho volení. Takže a samozřejmě to bylo velice malý systémeček prostě pro maličkou stranu, ale něco podobného by samozřejmě bylo možné s tím, že se souhlasem toho občana by asi šlo nějakým způsobem pro kontrolu třeba zpětně prolomit, aby si mohl ověřit, pro koho jak hlasoval, jak byl jeho hlas započítáván. Ale říkám, to je věc technikálí, věc informatických nebo expertů na informatiku, aby to zpracovali, připravili a dali k tomu nějaké návrhy poslancům, kteří to posoudí. Já si myslím, že pan Okamura tohle se měl nějak promyšlený a zpracovaný poměrně dobře. Co se týče pistole ČZ-75, je to pistole, která není úplně běžná na černém trhu, protože pochopitelně je to pistole poměrně nově vyráběná a je to pistole poměrně drahá na to, aby figurovala na černém trhu. Většinou se setkáváme s pistolemi ČZ-50, 70, 27, to znamená ty, které byly vyráběny před delší dobou a kde už došlo třeba ke ztrátám z nějakých bezpečnostních ozbrojených sborů nebo v rámci nějakých reorganizací policie a vězeňské služby a všeho možného. Takže ta pistole opravdu není úplně běžná, že by byla, není to běžný zástupce nelegální zbraně. Nicméně v minulosti byly zaznamenány případy krádeží dílů i celých zbraní přímo od výrobce. Řešila to policie, byly tam nějaká odsouzení. To znamená, že to může být zbraň, která samozřejmě byla odcizena v rámci výrobního procesu, ať po součástkách nebo celá, anebo to může být zbraň, která byla odcizena, to znamená, byla legální, ať už třeba součástí výzbroje nějakého ozbrojeného sboru, obecní policie nebo něco podobného, a v rámci nějaké ztráty víceméně opustila tu legální sféru a stala se zbraní černou. Ale já upřímně řečeno, asi u ČZ-75 bych typoval, že to je pistole, která by mohla být odcizena z výrobního procesu.
Jistě. Ona to taky je dobrá pistole, se říká, že? Je to asi nejkopírovanější zbraň vůbec na světě. Kopírují to Turci, kopírují to Italové, kopírují to Švýcaři, kopírují to Číňani samozřejmě. To znamená, je to jedna z nejkopírovanějších zbraní. Poměrně, jaksi, ta koncepce je známá, nebyla to úplně jako, že by tam bylo něco světoborného, když to u nás se začalo vyrábět, ale je to, řekl bych, optimální kombinace známého tak, že se stala skutečně velmi populární a jednou z nejkopírovanějších zbraní na světě. Tak vemu poslední dotaz, protože máme 21. hodinu. Píše to ještě Petr z Dětkova mlýna. Ještě k volbám. Praha jinak určitě, že hlasuje vždycky jinak určitě. Hlasy ze zahraničí kontroluje kdo a kdy se načítají? S Prahou na poslední chvíli? Korespondenční a elektronické hlasování je naše smrt, píše Petr Dětkasu. Nemyslím si, že to je naše smrt. Jestliže bude chtít někdo cinknout volby, cinkne i přes ty papírky. Naopak se domnívám, že jestliže ten systém bude vytvořen dobře a každý se bude moct zpětně dohledávat, jak byl započítáván jeho hlas, tak ty podvody to velice zkomplikuje a jako nějakým způsobem učiní ty volby bezpečnější, než jsou dnes. Říkám, nejvíc, čeho se dneska bojím, je ta noc zpátku na sobotu, kde může dojít k nějakým aktivitám v rámci těch volebních místností, kde někdo někomu fandí a nemá dostatečnou kontrolu. A navíc už se takové případy staly. Jinak, přesně, ano, byly tam jsou tam i rozsudky, že ano, se volby opakovaly a podobné věci. V Evropě, pokud se nepletu, tak vícedenní volby má pouze Česká republika a Itálie. Ano. Všude jinde. A jinak v Americe se hlasuje elektronicky a přestože ten globální organizovaný zločin velmi stál o to, aby zvítězila v amerických prezidentských volbách Hillary Clintonová, tak to nedokázali ani tam. Protože byli lepší ruští hackeři, přeci ruští hackři ovlivnili americké volby, to pak jste to nečetl pořád. No, jako ty, samozřejmě těch, ale hlavně čtu teďka ty ostudy, které z toho plynou, to znamená, že se neprokázalo vůbec nic. No. Teď začíná být naopak, teď se to vrací, takže začíná být vyšetřováno to vyšetřování, které bylo víceméně úmyslně vyvoláno. To samé, ale jako já jestli můžu chviličku, ano, poměrně teda zajímavé dění teďka ten pokus těch demokratů amerických o odvolání pana prezidenta Trumpa, kdy víceméně principem toho pokusu odvolání je to, že se snažil, aby se vyšetřovala trestná činnost syna bývalého viceprezidenta Bidena, který v rámci ukrajinského puče se vydal na Ukrajinu rabovat tuto zemi. Americká administrativa tehdejší, krom toho, že teda ústy náměstkyně ministryně zahraničí přiznala účast na puči v rozsahu 5 miliard dolarů, tak samozřejmě pokryla tu činnost syna viceprezidenta tím, že nechala společensky zlikvidovat a odvolat z funkce prokurátora, generálního prokurátora Ukrajiny. A takže samozřejmě je toho tam poměrně dost k vyšetřování, to vyšetřování se zametlo. A když pan prezident Trump chtěl nějakým způsobem, se vyšetřovala tato trestná činnost, tak čelí pokusu o své odvolání tím, že zneužil svoji pravomoc. Takže to je skutečně super filozofie. A tady akorát to dokazuje, jak funguje tahle zločinecká tupa, která působí teda i u nás naprosto stejně. To znamená, místo toho, aby se někdo ptal, jak je možné, že někdo zneužil pravomoc a zamezil vyšetřování trestné činnosti syna viceprezidenta a jak za to bude potrestán, jestli za to bude potrestán Obama, jestli za to bude potrestána Clintonová, jestli za to bude potrestán jeho otec Biden, tak se řeší Trump, který to chtěl vyšetřovat. Přesně tak. To je něco naprosto, ale říkám, to je jako přes kopírák, tady ten milionový chlív a podobné věci. Tady skutečně přesně tato filozofie, to znamená, pojďme řešit Trumpa, protože chtěl vyšetřovat, že někdo někde krat a raboval. Protože je to takový trend dneska a Trump strašně vadí, protože neměl vyhrát, ona byla vybraná Clintonová, že? Takže právě proto.
Jinak, pane Skalický, tady jenom se omlouvá za nepodepsaný dotaz. Luboš Českých Budějovic, toho času kamioňák, momentálně v Miláně. Takže děkuji a zdraví. Já jeho také přeju všechno nejlepší do nového roku a hezké svátky. My taky, protože já teda nemám rád, když se nikdo nepodepíše. Vážený přátelé, to bylo dnešní povídání s panem Skalickým, protože už máme po 9. hodině. Pane Skalický, za Svobodné rádio vám přeji moc klidné, krásné a šťastné Vánoce a do nového roku hodně zdraví, samozřejmě štěstí, protože bez toho nejde nic, a hodně sil ve vaší další práci a já se zase po novém roce někdy ozvu. I vám všechno nejlepší do nového roku, hlavně zdraví a všem posluchačům totéž. Děkuji a krásný večer. Dobrou noc. Takže vážení přátelé, to bylo dnešní vysílání s panem bezpečnostním expertem Skalickým. Ze studia Beta se s vámi taky loučím. Přeji vám, aby se vám další pořady Svobodného rádia dnešní líbily. A zítra na 19. hodinu je domluven pořad s velitelem zemské domobrany panem Ivem Getzem. A bude si sakra o čem povídat. Takže doufám, že nás budete poslouchat. Dobrou noc.